Monika Oborná se rozhodla vyzkoušet vakuovku. Jak se cítíš zatím, dobře? To byla poslední slova. Aby jsi věděla, do čeho ti jdou ty lidi, víš? Já doufám, že mě tohle to nikdy, že se nechopkáme nikdy. To je docela dobrý pořídit si i domů, že jo? Pro nějak... Jo, jo, jo. Že by to chtělo nějaké náhuby. Já myslím, že i noha. Ta bude taky. No, to dáme se dívat na velký. Váš matlava. Takže fixace ruky, jo? Jo, to tam na tom. A zafixujeme ten rod celý. Jako ve smrti. Natáčím to na YouTube. Takže kompletní fixace poranění páteře, jo? Tak se lidově říká naše poslankyně v ouzkých. Jaký to je pocit? Moni, jaký to je pocit? Hodně sedřenej. Se nám pomstí. Člověk se nemůže ani hnout, předpokládám. Pan pak udělá nějaký zákon. Jo, to se diví. Takže ještě chvilku vydrž. Pán jde pro ten kyslík. A anestézi ještě. Akorát začíná pršet, aby jsme Moniku stačili z toho dostat. Takže se vším všudy. Kyslík. Nemáš teď nějaký zkoušky nebo něco? Co děláte? A nemluvit. Mám to tady. Mám ho na kámenu, takhle šerstvé. To by helium, ne? Cítíte ho? Takže přímo s kyslíkem. To je čerstvý horský. To je jo. Jaký to je? Je to osvěžující? Rajský, ty tam dali. Odetváří se moc. Kusíček dá? Děkuji. Musím vyzepřit. No. Ježišmarjo.
Zajímá ten dobrý. Ježiši. Takže zafixovaná. Nemůžeš se ani hnout. Ne. Tyjo, to je drsný. Tak. Takže kompletní fixace s kyslíkem. Tak Moni, jaký jsou pocity? Bejt zafixovaná, nemoc se hejbat? No nechtěla bych to. Jo? Nechtěla bych to někdy zažít. Tak doufáme. Aby mě museli fixovat ještě. Doufáme, že se ti to nestane a přejeme ti to. Ať se do takové situace nikdy nedostaneš. Pánové, děkujeme.